OK, dobře, vzdávám se, byl to jenom prank. Byl to jenom prank. Zabil jsem 10 lidí, ale byl to pouze špás. Pak asi fakt byl? A nebo ne, prdím na vás, já vám to ukážu hned. Sráč. Ježišmarja. Legends never die. Nevykám. Furio živ a je tu jeho skill. To je nářez jak prase, hoši. Já si vypnu tady mozek. Hehehe! Rajaja! Tak na ní úplně valí. Ty i tvoje mandarinky jste byly afoko. Jak se přihodil? Jaký letající čestvírka! Teďka ti ukážu, jak funguje tady ta video... Teďka ti ukážu, jak funguje tady ta videohra. Damn, this game is good. Damn, this game is hard in PC machine game. Oh. Dopadnu jak Tyler, takže ne. Takže na zdraví. Mhm. Pěkně no, já jsem prostě... jsem prostě vylil vázu. Pravda, vole, ty na YouTubeku ty videa, že střiš do toho kanestru, že to bouchne, ne? No, myslím si, že ano. Ty krás. Ty k***o, no jo. Ty vole. Jo, hasičák ve mně, ty vás, já prdám, že to nebouchne, ty vole. Johnny, nepí to, nepí to, co děláš, dělej, hoří nám servis, idioté. Já bych chtěla být ta největší slovenská jak se řekne youtuberka slovensky. Youtuberka. Lebo já milujem slovenský jazyk. Čučoriadka. Mě nemůže nijak ovlivnit. O, no hoši, to nemůžete vidět tady to. To nemůžete vidět, co to je. To nemůžete vidět. To je Česká republika po lockdownu, vole. Ježíši Krist. Ne. Já musím pít! Rozůstěné. To je strašný, bolí z toho hlava. Že by tě bolela hlava? Hoj! Ne! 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 Ty, oni možná ještě dobiju, je ta zabdou balans, potom osoba za tvrdí, já zabdou, hop. Labion už nasvícenej a hlavně mu nedošlo, že to je zleva. Je otázka, jestli Fios bude střílet. Jo, zatím přemýšlí, jestli, misuje, tak teďka ho Labion určitě spotne, další mis od Fila, tak to je bohužel problém, tady ho baťácký dělo totálně zklamalo. Tak, ježišmarja, Fila, tohle je smutný.
aspoň jednu, a 0 z 5, ježišmarja, 0 z 5, tak uf. Je moje žena, where is my beautiful wife? Je čas mě zašít, Terezo. Hey, lad. Well, well, the girls told me they'd seen you with those... Ne. Those shameless wenches at the shit! House. Is it true? Are you... Yes. I've been with another girl. I'm sorry. Really, Henry? I never expected that from you. Do you take me for some silly goose of a village girl who will warm your bed for you while you're out whoring? Get out of here and don't come back. I'm finished with you. Tam byla automatická odpověď, já myslel, že... Oh, tam byl timer! Karolínka KK Axinka CZ. Hele, ještě tak 4 měsíce sleduj Karolínku Axinku. Natálku, Ivetku. Jo. A... Pak ti ten ubam dáme, jo? Protože tady bych to viděl jako klasický případ jednoho roku minimálně za ten N-word. Ne, dělám video. Romča dělá video. Romčo, můžu být ve videu, plus. Ha! Hopí, hopsám. Hele, on mi chce něco dát. Dej mě něco. Jo, Romča mi řekla, že můžu být ve videu. Jo. Takhle se to dělá prdelství výšky. Já nevím, hoši, ale já nebudu brát... Já nebudu brát, vole, vážně věci od někoho, kdo má Silver 1 v CSku. Jako, sorry. Jsem dělá prdel, ne. Čo, i moje noha, kdyby hrála CSko, tak má větší rank než on. Hej, čet, já vám řeknu jedno tajemství, jo. Víte, kdy vás streameři budou častěji číst? Když si dáte na začátek jména velký písmeno. Reálně to funguje, mám to já ověřený. And now I'm officially the villager. Drunk stream? No toho znám, to je ten šílenec. To je ten šílenec, co dal 800 euro do hvězd, aby mu spadlo AWP Fate. A ještě jsme mu nechali, aby... Ještě jsme mu dali špatný flow, takže tam není žádná žlutá. To je debil. No a co s tím? Dělat drunk stream? Okay, otvírá bedny? Počat, za nůž, exne drink? Tylko jedno v głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam, w krainę zapo...